Dámy a pánové, já už vítám mýho novýho let's play a je to na hru Life is Strange. Jdeme na tuhle tu hru okamžitě teď. Určitě se ptáte, proč jsem nenatáčel videa. Tento týden jsem řešil jeden velký problém a to bylo můj počítač opět měl problémy a spíš to nebylo kvůli hrám, že vystahoval, spíš to bylo kvůli internetovému asi proležení. Já jsem šel na nějakou stránku, která mi zavirovala internet, protože při každých 5 minut, co jsem byl na internetu, mi prostě vyskočila reklama s tím, že týpek vyhrál 350 tisíc, teď tam do toho ještě mluvil. A to mi jako dělalo furt, jo, a i když jsem to mazal jakýmkoliv způsobem, už to nešlo pryč. S tím, že mi to někdy zrobilo, jsem třeba hodinu hrál hru, tak mi to i při té hře skočilo. A videa s tímhle stylem prostě natačet nešlo. Takže jsem to přeinstaloval. To znamená Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain, někdy ho dotočím. Ale musím se dostat tam, kde jsem naprvé skončil a to už taky není jen tak, já jsem přetáčel hodně videí. Vy to nevíte, ale přetáčel jsem strašně moc videí. To je asi můj problém, když přetočím třeba 8 videí navíc, tak pak prostě to znova natáčet se mi fakt nechce. Takže máme tu Life is Strange a tahle ta hra je klasická klikačka, příběhovka, takže to bude celý příběh, takže tady nebudu ani asi tak fatálně mluvit, bo bude hodně ukázek. Ale chtěl bych vám říct, že tohle je super hra. Já už si tolik toho nepamatuju, já mám poslední dobou nějak špatnou paměť na ty hry. Ano, založená na rozhodnutí hráče, veškeré tyto volby ovlivní minulost, přítomnost i budoucnost. Rozhodujte se opatrně. A hodně se na to těším. Jaká burka? Kokso. No. Ježiš. Stavej! Dělej! Where am I? What's happening? Mám to i v češtině, ale to jste si všimli teď. V lese a pěkně hnusném lese. Já si myslím, že bezpečí budeš, když prostě se dostaneš úplně mimo tuhle oblast a nejlíp do svého vlastního bytu. To bude asi nejlepší. Že jako... Ty kokos. Jež, co to je za vír? No do prdele. Tohle v Česku asi nenajdete. To asi ne. Jdeme dál. Pak to ještě stiším, on to docela chce. Holy shit. Kdybych to nezhodnotil. Já to stiším. Tak. But he could be talking about photography, as he likely was. Okay, I'm in class. Everything's cool. I'm okay. From light to shadow, from color to chiaroscuro. Bez pohlavě. Can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white? I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a dream. Bueller? Weird. Diane Arbus. There you go, Victoria. Why Arbus? Tak podíváme se. Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now. Jako je to divné, no, mít tam... Jako... Relativně ta fotka je v pohodě, až na to, že tam to vypadá, jak kdyby byla nějaká tajná agentka a sledovala milion lidí s tím, že...
No víte, jak to myslím, prostě sleduje, vypadá to, jak kdyby sledovala lidi a fotila si prostě různé ksichty a všechno a ještě to vyfotila, jak kdyby sama sebe. Penál. I can't believe I still have this penal. Co je kurva za penál? To bych taky penál bych nechtěl. Udělat selfie? Uděláme selfie. Je to selfá? Selfá. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please... Já jsem jenom udělal to, co tam bylo napsané. Budeme dělat největší dementy. To se ptáte mě? You're asking me? Let me think. You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. The Daguerrean process. No, tak jo, no. Zase se opět dojebal. If anybody else looked at this, what would they think? První velký název byl Zien, můj oblíbený měsíc. To jako nejlepší počasí v roce určitě není Zien, to jako teď poznávám. Hrozně ráda se dojel, když se mění barvu, jak se proměňují malé plamínky. Požáry ale zdracený horko díky globální oteplování. Jak říkám, teplo fakt není jako ano, odpoledne bývá 21 stupňů a tak, ale po ránu už prostě cítíte, že se blíží prostě podzim, ne, ale zima, už ani někdy. Takže ještě nemůžu vytáhnout dlouhý kabáty svetry ani strašidelné filmy. Brzo ale už jo, Kate mi půjčá z jinou zemi od Raye Bradburyho. Warren kvůli tomu málem schvouchy měl mu šprckou důvěryhodnost, než jsem mu ukázal svou kopii Battle. Mhm. Asi jako psát takhle deník, jo? Ale vám to vždycky nechám chvilku, takže tady chvilku. Vždycky si to stopněte, já to nebudu číst. No, a tohle už jste si mohli taky stopnout, takže dobré. To by se teda měli. Making them extremely popular from the 1800s onward. The first American daguerreotype self-portrait was done. Hele, tak koukneme se na Bagel. My little camera bag is battered, but still kicking. In your textbook or even online. Konec hodiny. Takhle jsem teda nechtěl začít. Everyday Heroes Contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Okay. Co pak tu máme? Even her school books are gift wrapped. I can't believe. To je od té, že? Od Viktorie. To je nějaká piča. I should have known. Jsem měla tušit, bude mít lepší vybavení než celý Blackwell. Kaž to. Journal to 64S. Se vší rychlostí a silou, kterou byste očekali od nového Greenlightu. To je Greenlight, zkrátka pro Greenlight. No Greenlit. Takže light. Jo, Greenlightu, jo. Je nabitý skvělými vlastnostmi a technickými vymoženostmi. Fotí to, co chcete a kde chcete. Uložené je JPEG fotografie mezi náma. JPEG fotografie, stačí vám bandikam a máte dobré fotky. Ale vynikají výbornou kvalitou a rovnou obsahují novou úroveň hloubky, ostrosti a tvárnosti. Čo, $5,000? Ty po noci bez tak šmeliš kokain, že? Abys to tak to prodáváš, že? Abys na to měla, já to pevně. Si fotíme pěkně. Rachel Amber Forever. Na viděj, tak je. To je pěkně. Kate, co je? Co ti je, Kate? Hi, Kate. Oh. Hi, Max. Nějaká smutná.
Kate, I hope I didn't embarrass you with my lame answer. It sucks to be dragged into the spotlight. Unless you're Victoria. She's got nothing on you, Max. Well, I should get going. Yeah, me too. Talk to you later. Sure. Počítač. Oh, počítač. Looks like somebody was already working on this. Cool. Tak. Tohle bych asi nenakreslil. Má někdo asi talent. Tady asi nic. Dveře, popřípadě... Podívat se. Excuse me. Promluvíme si s panem Jefferson. Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Nebyl čas. I didn't have any time. Way too much homework. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Tak to bylo kurva hluboký. Nic, nebudem si dělat na tyhle fotky, to je na dlouho, televize. Co je tak famozní na televizi? Co to je? Dobré, jdeme pryč. You didn't tell me how cute I looked yet. I was about to. You always welcome to the real world. Asi tak. Then I might send you a special picture. Oh, doufám, že vy nejste moje paní učitelka. Moc se mi nelíbíte. Tím nemyslím. I need a serious time out in the bathroom. No, víte co. Nebudu se radši vyjadřit. Make sure I don't look like a total loser. Hezké uvítání. Pusť tam Viktora Šina, pojď. Ona kytarovku, ne, ona vůbec nezná. Jako Viktora Šina, pochopím, že v Americe neznají, ale tak Lil Pump. Lil Uzi Vert, ne, neznáš? Nebo Two Chainz? Nebo co ještě, jakého neznám, Wiz Khalifa? Posloucháš takovýhle sračky? Evan, ty vole, máš radný účes? Na mobilech, ty vole, jak kdybych to viděl v naší škole. Ale já se taky do ten mobil dívám, jo? Jako, taky. Já jsem tomu nepropadl tak, taky způsobem, jak tady ti. Justin? Ukaž Justina? Jako na Air Maxi, ne? Dobré, Air Maxi nemáš. Dobré čučiny. Co mu jako děláte? Vy vlastně chcete zmlátit, ne? Nebo vlastně svačinu chcete? O, na to se ale podívám. Několik měsíců. Pohybuje se od pondělí 22. dubna 2013, věk 19 let. Aha. Automat. Tady to nahoře, tady to nalevo, v druhé polici to budou tak lejsky, to úplně vidím. Tak vypadá jak lejsky. A jinak jako neznám, ty vaše nápoje tady, ty vole. Kdo to má jako znát? A ty jsi kdo? Trevor. Krásné, krásné. Samuel. Robbie, jak má? Paní Grantová, aha, tak od paní Grantové se budu držet co nejdál. Tak asi na záchody půjdem, ne? Protože, nebo... Ano, ano, ano. Já jsem věděl, že si budeš chtít na záchod, já jsem to petušil. Nobody can see my meltdown, except for me. Čau. Jaké deprese nebo co, že se chceš sesypat? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yeah, nebude. Použijeme vodu.
Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck it. To neříkej, to neříkej. Ale, motýlek. When a door closes, a window opens. Or something like that. To je zajímavá pointa. To znamená, lidi, pokud si zavřete, pokud půjdete třeba do práce nebo do školy a zavřete dveře, tak vlastně se otevře okno. Ale vy o tom nevíte, protože ono potom, jak jdete zpátky domů, tak vlastně ono se to zavřeli to okno, aby se jako nepoznali, že se to taky stalo. Ukaž to. Hele. Tady ale chodí ženy. Spletl trošku toalety, ne? Pokud nemáš mezi nohama vagínu, tak jako bys to neměl co dělat. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want? I hope you check the perimeter, as my step ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this, bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Don't ever tell me what to do! I'm so sick of people trying to control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No! Cože? Hraju to 10 minut, možná, nevím, 12, 13. Whoa. What the fuck? How can that be? I was in the bathroom. No to zbyla, no, asi zase v hodině. Poor girl. I held up my hand. And then I was back here. He likely was. These pieces of time can frame us in. I already heard this lecture. From light to shadow. From color. Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Shit. Can you give me an example of a photographer? I cannot believe this. Capture the human condition in black and white. Okay, if I'm crazy, anybody? I might as well go all the way. Bueller? Diane. Can I actually reverse time? There you go, Victoria. Why Arbus? Oh, tak to je mazec. To je mazec. I did now. It. I actually did it. A photographer who perfectly captured the human time machine. In black and white. Anybody? Bueller? Max, don't freak out. Yeah, my selfie. There you go, Victoria. Why Arbus? When I took my selfie, Jefferson asked me a question. If he does again, I'll know this is for real. Kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. I know I'm not dreaming course, this. You all know, the it's real. Has been I can tell. The early 1800s. Your generation. So I can go back in time. For selfie expression. What if that girl isn't dead yet? I couldn't resist. The point can I save that her? The portraiture has always been a vital aspect. To možný, pokud si vrátila čas, tak ano. Go to the bathroom quickly and check it out. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits. Musím na záchod. I'm sorry, but I really have to use the bathroom. Nice try, Max. But you're not gonna get away that easy. We can talk more after class. Is there anybody oh, here shit. Who knows their stuff? Jefferson wants to keep me after class. And I need time to save that girl. A process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. What if hella. And give him the right answer.
Yeah, Max. Since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Daguerreotypie. Nevím, co to je, ale vím, že to řekla. Invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max. The Daguerreian process. And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry, too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero. Yes, Victoria, you still have to... Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes, excuse you. No, Victoria, excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Nemyslí tu fotku mám. Yeah, I'm not sure I have one. Given your selfie output, I'm sure you must have about 1,000 pics by now. It'll take a long time to find a good one. Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Go on now. Don't let me stop you. A dívej, já se zkusím. Hala, hala, hala. Hala, jo? Excuse me. Let one of photography... Ano, John Lennon řekl, berte dělat pech chytrou. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers, good. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you. Co ti je, Victoria? Teď už jdeme zachránit tamtu žen, tamtu holku s těma modrýma vlasama. I can't tell anybody. Ajo, dobrý. Tyjo, tak to je teda rychlá chůze akci, ty vole, ale tak hrajem za holku, tak co chcete. Nic proti holkám, ale prostě holky nejsou moc na rychlý běh, takže. A je to dobré. Okay, Max, retrace every step. I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Leave them out of this, bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself! You don't know who the fuck I am or who you're messing around with! Where'd you get that? What are you doing? Don't come on, put that thing down! Tell me what to do! Wowzer, I need a hammer to break it open! Control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs! Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Holy shit, I can't let this happen. Já budu se to vrátím. First time again, I can help her. Hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Oh. Ty vole. People trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass. Tak. No way. Don't ever touch me again, freak. Another shitty day. That did not happen. This cannot be real. Je to pravda. I just saw a girl get shot and then saved her. What the fuck is going on? Do not freak out. Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to. Your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, Missy. Or are you hiding something? Huh?
Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm since that's your job. Pěkně nepříjemný chlap, ty vole. No, už běž. Čaruj. Čaruj. Ty vole, je to možný? Hold yeah. on, Max. Come back here. Co je? Co chceš? Nic nevím. Já jsem to neudělal. Are you okay? I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. Nahlásit Natena, neříct pravdu. Neříct pravdu, to by zase... Natena by byl zase úplně v klidu. Ale zase Naten mi přišel jako největší hajzl. Nahlásíme Natena. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girl's room. Nathan Prescott. You sure? Yes. He was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know. I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family and one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him brandishing a weapon in the girl's bathroom. So what happened next? Then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter personally. Thank you for bringing it to my attention. That's it? That's what I told you. We'll continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now, Miss Caulfield. Of course this academic drone won't do anything since the Prescott family owns Blackwell now. Should I rewind and change my story? Ale nebudeme měnit čas, prostě jsme to udělali a já mám dobré svědomí aspoň, jsem nezatajoval nic. Ono se tyhle ty zatajovačky ještě budou hodit, si myslím, protože podle mě bude hodně, když jsme už během jednoho dílu měli takovouhle důležitou odpověď. Hele. Ale tak samozřejmě on bude dělat, že o ničem neví a že jsme si to samozřejmě vymysleli. Takže to nějak bude úplně v klidu, ale tak jako zkusili jsme to. Ale Warren mi píše. Nevím, kde je Warren, ale dobrý. Co tady tu pozdě, šílený den, setkáme se na parkovišti, vypadá to hustě, uvidíš. Foťák budu mít připravený, tak za chvíli, to doufám. Taky kámoš asi. A kde to je? Dormitories. Main building, tak počkat. Je by tímhle směrem? Dormitories to, nevím co to znamená. Jo, jdu dobře. Je to ono. Koleje. Dobře, jak chci, ty vole. I need to go to my room and return Warren's flash drive. Tak. Hele, kdo pak tu je? Victoria. Oh look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that.
I guess you got your meds filled. Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. We ain't moving. Oh wait, hold that pose. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Now, why don't you go fuck your selfie? Oh yes, Victoria. I'll get your bony ass out of my way. What the hell? Are you kidding? Look at this! Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking... Ježiš, ta pipka. Great. I can't even chill on the steps. Že to docela poser, ty vole. Počkat. Co mám tady udělat? Jak už jsem tam použil vodu? Musím popřemýšlet. Aha. A se s tou barvou. Sorry, no paparazzi allowed. Nice, bro. Já to zkusím. Keep walking, hippie. Yeah. Sorry, no paparazzi allowed. Tak počkej, jdeme hledat. Něco s tou barvou. Tak. Aha. Okay, let's see if this works. Tak já se na to budu s radostí dívat. Tak pojď. Ta-da-da. Já doufám, že jí to pleskne tu baru přímo na ksicht. Jo, nejlíp na hadr, spíš ne na ksicht. To těch hadrů si váží možná víc než sebe. Oj! Close, but no cigar. They have to be right under the bucket. Musí být přímo pod kdyby. Thanks so much for almost ruining my outfit. You're so lucky that didn't fall on us. We'd see... Počkej, já to musím úplně až. Takhle. Hele, zkusím ještě. Ještě nemáme udělat tady toto. Are you kidding? Look at this! Chill, Victoria. It's just water.
Hele, hele. Ale. Oj, oj. Okay, Victoria? Oh, Samuel, sorry. Wet paint is not good for hair, nope. Sorry. Get the hell away from me, weirdo. Hold on, hold on. We'll get some towels. We'll be right back. So move your ass before I drive. It worked. Don't mess with Max, bitches. Co ti je? Počkej. Co ti je, Victoria? Co ti je? Pokecáme, ne? Hey, Victoria. What do you want, Max? Teď ti to vrátím, svinio. Don't say a word, Max. Oh, wait. Hold that pose. And no filter needed before I post this. Now, please move. I've had a messed up day and I'm going to my room. You do that? I know where you live. So does Nathan. Maybe I shouldn't have done that. Mě jedno, že to bude mít následky. Hele, já reaguju tak, jak mě reagují lidi. A jak já to cítím. Takže mi to hro nepřipomínejte, že to mám celá měnit nebo tak. Red room. Hurry, Courtney. Victoria is going to be pissed we took so long. Pokoj Max. Okay. O, pěkný medvídek. A bez oka, ne? To už mě byl. Teď si to úplně si nepamatuju, já jsem se úplně nedíval dlouho. Lehnem si. No tak vstanem. Já jsem myslel, že se něco stane. Máma. Všechno nejlepší k narozeninám, Maxine. Nemůžeme tomu věřit, že to už celých 18 let, co tě máme. OK, tak použijeme noťas. I look so pathetic. Odsme se na přátel 12 odběratelů. Pozor na blackwallského hipstra. To je hodně hnusné. To je vlastně pěkně hnusný. Na téhle stránce jsem zavisl. Look at these vintage beauties. Kož to. Warren makes me laugh. It's nice to feel like I already made a real friend here. Máš díky za e-mail a kopii poznámek Jeffersonovy hodiny. Od teďka tě budu spamovat zprávám o mé vděčnosti. Takže také mám na své nabouchané flešce poměrně rozmanitou sbírku televizních, kultovních, klasických a zvrácených filmů. Nějaká jako gay porna nebo tak? Kdyby se na ně chtěla někdy podívat. Jo, chceme se podívat na gay porno, určitě ano. Tyhle toužím potom. A ještě jedno díky za pomoc, jsem víc vědec než umělec. A ty jsi hlavně uchylák, protože zvrácený filmy, já s tím dokážu jenom vybavit a nevím. Grupáček, kde je milion lidí na jednu ženskou, to jsou pro mě zvrácené filmy. Mohla bys mi nějak v rychlosti vysvětlit, jak funguje foťák? Hele, máš tam cuplík, kterým prostě vyfotíš nějaký objekt. A tak jako, zeptal ses tak. Kytka. Ale já bych potřeboval najít flešku. Kde pak máme flešku? Otevřeme. Šuplík. It's hard to believe I'm 18 now. I'm lucky my parents enabled my photo habit into adulthood. Okay. Tak, co pak tu máme? Poznámka, zrcadlo. Šuplík. Šuplík určitě otevřem. Max and Chloe, best friends forever. Who even says that anymore? I'm going to have to call Chloe eventually. Tahle ta ženská? Nebo ta holka mi přijde podobná tamte? Idiot. To by bylo hodně zajímavé, ale přijde mi povědomá, ale možná, že se mi to jenom zdá, bo tu měla jiný vlasy. Samozřejmě mohla si je nabarvit, že jo? Dneska to je moda, si nabarvovat vlasy. A počkej, poznámky, jaké poznámky? Looks like Dana left me a little post-it note. Použil jsem si tvoji flešku, aby se mohl podívat na pár filmů, až se budu učit.
Jestli budeš potřebovat zpátky, tak mi najdeš v mém pokoji. Great. Now I have to go get the flash drive from Dana's room. Dobré. Jdeme ještě teda do jeho pokoje. You can't get out now, Dana. So tell me the truth or rotten there. OK. Welcome to the real drama queens of Blackwell. Let me out, Juliet. This is so stupid. OK, dámy a pánové, ale tohle bych už nechal na příští díl. Pokud se vám tento první díl na hru Life is Strange líbil, dejte like, pokud nedejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. A my se uvidíme u dalšího videa, tím teda čus.